Zdar do prdeli, dikidy. Když už jsme předtím měli takový ten challenge, tak jsem si řekl, že bychom mohli ochutnat něco výživnějšího, něco zdravějšího. Tak jsem si tady pro vás přichystal salámkový snack. Nejlepší mini salámky z vepřového masa. Javorový syrup od Kostoleckých uzení. Složení: vepřové maso, jedlá sůl, javorový syrup 1%. Na 100 gramů výrobku bylo použito 192 gramů masa. Což si myslím, že je moc pěkný. Myslím, že to můžeme jít otevřít. Vůně selina z toho nádherná. Podívejte se, jak jsou krásné. Tyhle ty krásné mini párečky v tomhletom voskovaném papíře. Krásně voní. Myslím, že nevím, já prostě vím, že to jdu ochutnat. Tak ty jsou... Nevím, jestli se to žere i s tím obalem. Asi jo. Nevím, pokud ne, tak se otravím. Ale Kutivě jsou velmi masité. Jako velmi koncentrovaná vysočina nebo jiný papír. Detekován dement. Detekován dement. Detekován dement. No, obou si nikde nepíše, že je to nejedlé. Ale... ten obalek by měl být. Stejně jako u čabajky nebo podobného salámu. Velmi slané. Moc tučné mi to nepřijde. Lehunce pikantní chuť. V životě jsem neměl javorový syrup. Ale musím říct, že... nevím, jestli ho tam cítím. Trošičku jemně to sladké je. Ale... nevím. Je to ale velice návykové. Musím uznat, že... je to fakt skvělý. Původní cena nějakých 50 korun. Já to koupil za 18, protože tomu brzy končí záruka, ale nejsou zkažené. A musím říct, že za tu cenu úplně perfektní. Bych vám to doporučil. Ta vůně je... to je lahůdka. To vůně normálně chutná třeba jak čabajkový čipsy. Takový ty extrudovaný, takový ty bersy. Ale mnohem, mnohem lepší. Já si myslím, že tohle s klidem můžu doporučit. Já to nebudu všechno žrát, nechám něco bráchovi, jak taky ochutnám. Perfektní. Doufám, že se vám to video líbilo. Pokud ne, to máte hlací obal. Hezky. Pokud se vám to líbilo, děkuju. Pokud se vám nelíbilo, děkuju. Mějte se hezky. Děkuju, že jste se na to pozřeli a já, že jsem tohle pozřel. Mějte se hezky a čusky.